S dílem akademického malíře Miroslava Houštěj jsme měli možnost setkat se v lednu a v únoru v našem městském muzeu. Nyní se nám naskytla další zajímavá příležitost setkat se s tímto umělcem při práci. Do svého ateliéru v Tursku si pan Houšť pozval skupinu mladých lidí, která mu pomohla navodit historickou atmosféru potřebnou pro jeho práci. Pracuje totiž na soukromé zakázce obrazů s náboženskými motivy. O díle, které má namalovat, si nejdříve vytvoří své představy, ale velmi mu v tom napomáhá i živá inspirace, jako v tomto případě. Parta mladých lidí, divadelních ochotníků, se pro tuto příležitost oblékla do dobových kostýmů a panu Houšťovi zahrála příběh s náboženským motivem. Příběh Betlémská hvězda pojednává o narození našeho spasitele Ježíše Krista. Hráli členové ochotnického divadla Šrojíř z Prahy. Někteří z nich se znají osobně s panem Houštěm a nabídli mu proto své služby. Své scénky a příběhy z Bible předvádějí na hradech, zámcích, na staročeských tvrzích i v kostelích při různých příležitostech a oslavách. Akademický malíř Miroslav Houšť pozorně sledoval produkci mladých umělců a z průběhu jejich představení si pořídil i několik fotografických záběrů. Tento umělec žije a pracuje v nedalekém Tursku, kde má dostatečné prostory pro celoživotní práci i potřebnou atmosféru a klid. Maluje převážně olejem nebo temperou na plátno, je vybaven i na většinu grafických technik, litografii, kamenotisk, hlubotiskové techniky a podobně. Maluje portréty, figurální kompozice, krajiny, zátiší, kytice. Připravuje také ilustraci babičky od Boženy Němcové. V malbě i grafice docenuje důležitost technologického i uměleckého řemesla, které se snaží držet v rovině srozumitelné poznatelnosti.